Myslím, že asi ten nejvíc geček mimo Moskvy asi ever, tyhle. Víčko pro Aperol Spritz. Asi pro Aperol Spritz. Kdyby takový dva sociálové vzali na to auto. Takže odjíždíme od auta. Jak to máme daleko na další? Já už jako daleko nejedu, Ondro. Ne? Já ne. Navádění k cíli. Poslední cíle. Zahájit navádění. To bude dálka. 1,3 km, Ondro. No. Byla náhoda, že byly dvě auta tady. Ale nevím, jsem z toho takový rozvrkočený, no. A teď jdeme na podobný auto. On mi říkal, že mu říkali, že to je normální u Včka, tohle řízení, že dělá. Ale já to taky vidím u druhýho už. A ty Včka tolik nevozím, tyhle starý. Takovýhle jako gumový. Ale já jsem to fakt na tom druhém, to bylo úplně stejný, co jsem měl. Uvidíme. Ale máme tady podobný auto. Já se jdu podívat, co máme tady. Ondro, to je to novější. Novější, to stojí stejně úplně. Za stejný peníze. Vy to za stejný peníze. 2,15, Ondro. A jo, a prodejce se jmenuje, Ondro, prodejce se jmenuje Amen. To musí být tady, Ondro. Tady zajď, tady taky prostě 10, tamhle je Mír a tohle je Amír, tyvo. Bentayga. Já z toho nejsem o toho takový chouny, z toho jako nemám nějaký extra pocit. To nemám ani na ten servis na tom, tak co s tím? Jsem Ondro, že na té budce napsáno Amen, já už to vidím. Jo. Ale je fakt pravda, že na druhém za krátkou dobu, na druhém je horší to řízení. Tady má ty V-klasy, tady to je nějaký. Zvedeme k němu. 300, tady má všechno. Jo, má tady dost auto. Takhle prodávali ty exportní značky, akorát, že ti dávali do ruky. Jenom si dal peníze, ofotili si občanku a šel si, tyvo. Myslím, že to bude ono podle toho žebrování, vidíš to? Tady možná to stojí a stejný peníze, Ondro. 119, počkej, ale 119. Už je ten novej... Počkej, ale 119 značení neexistovalo. Byla 250, se ještě podívat, počkej. Existovala 250. Počkej, kolik to má kilowatt? 119 je označení Vita totiž. Jo, 140 kilowatt. To je Vito, to není Včko, to je Vito. A oni mají jo, Vito, je tady napsáno Vito. 119 je Vito. To znamená, že to má světla jako Včko, ale je to Vito. Takže tam Žižka je z AliExpressu, to jich si nevšímej, ale jako není možný, že to je za stejný peníze, Ondro, ale... Počkej, to auto ještě levnější, myslím. 2,15, tyvo. Tady ty ledkový světla. Vypadá pěkně. 346 tisíc, ne je to? To je zajímavý, v jeden den takhle zajímavý auto a to pro dva různý zákazníky. Tohle je turecký, no, z toho si někdo dělá prostě turecký auto, no, to samý je, tady tam mřížka, to prostě oni z toho dělají Maybacha, to je úplně jiná mřížka. Ondro, já jsem si vždycky, že to je kůže a to vypadá, že to je koženka, pojď se podívat, hele, to je úplně sedačka v prdeli tady, hele, tohle mě neudělá kůže, to je taxík, kámo. Nebo taky se dávali na taxíka tyhle sedačky, to je koženka, proto se tak blízká. A z toho někdo dělal AliExpress, podívej, to Mercedes-Benz, to jsou turecký koberečky, protože tady normálně je takhle ten vošklivej ten igelit tam prostě. Máme lakováno, veď? Lakováno. Ale jako když to vemeš, to je za stejný peníze, já se zavím, jak podjde motor na tom. Otvírání furt na stejné straně. Volant je ošahanej, ale na 350 tisíc to asi OK. A tohle je strašný, jezdit na koženkových sedačkách. To vypadá teda paradoxně jako kůže trochu, ale stejně to koženka. A to je stejný motor, pojď se ho poslechnout, ten jde líp, ale. A ten jde, jak kdyby šel jinak ten motor. To je stejný motor. Stejný obsah to má, stejný výkon. Má 140 kW, ale je to taky 2143. A ten je úplně jinak ten motor. Ale prostě já si myslím, že generačně se to tam měnilo. Ne. Prosím, popojez, pojď sem vyjezd do prostoru. Ale to vypadá dobře to auto, tyhle. Ondro, hele, dvě věci, vypni světla. Protože ty nesvítí ty vůbec ty kroužky na tom. Mám pocit, že jsou vysvícený, vepředu i fejková kamera, pojď se podívat, Ondro. Ne, shout good for 1 km stand. Ondro, hele, to už má opět vysvícený světla přední. Ale úplně. Ty ledky už nefungují tady, hele, pojď se podívat, hele. Tady dole ještě svítějí a nahoře ne, ale jsou vysvícený úplně stejně, hele. A tohle je jako kamera, to fake, víš? Ale super je to, ty vole, to vypadá dobře. On říká, kdo to nezná, myslí si, že to je Včko. Tam ještě samozřejmě jiná polubka.
A že to má dvoje dveře, říká, to je dobře, ale tak on nám tady říká takové věci, aby to prodal. Dobrý den. Podvozek je úplně hezký na tom autě, ten mi teda se líbí překvapivě. Auto přijelo ze servisu, nevím, co dělali, říkali, že bylo v Mercedesu. Trošku má vevnitř a saze, ale ty jsme koukali na auto 270, bylo to stejný. Kouli vám nalakovali, aby vypadala jako, že nikdy na autě nebyla, netahala, ale opravdu moc netahala, ale je nalakovaná, jo? A podívejte, jak tady lakovali celý ten interiér, tak zalakovali i tu kouli. To je hezký, poznáte, kde byla. Tak, a celý auto vypadá jako z Wishe, jako z AliExpressu. Jsou to tyhle koberečky, které si tady hrajou na luxus. A je tady víc takových věcí, já vám postupně budu ukazovat. Podle Vinka, já vám fotím Vinko, když jsme si mohli zjistit, jestli ta výbava tady byla z výroby, jestli to nikdo nevydělával, to byste pak viděl. Ale takhle to má normálně originál koberečky a ty si dali, to jsou takový turecký, jo. Teď vám postupně začnu říkat, co se mi tady líbí, nelíbí. Za prvý, tohle není kůže, je to koženka, doufám, že to víte. Asi to bude u jiných vid, ale pojďte se podívat, tady je popraskaná ta koženka. A podle toho to i poznáte, jo? To vám kůže neudělá. Nicméně všechny sedačky jsou koženka a je to všecko nastříkaný volejíčkem. Koukám, tady je odvaná stropnice, ale v těchto kilometrech jako by jsem se ničemu nedivil. A co mě víc nervózně, za mě jsou tady světý pneumatiky, to mi taky nevadí. Jsou tady světý na hrnách, vyprostřed špatný nejsou, to znamená otazník, jaká je tady geometrie. Ale co je horší, počkejte, ono se mi to nějak zbavilo, tak. Ty denní světla jsou vysvícený, tady svítějí víc, tady míň, ty světla jsou hotový, jo? Počkejte, já tady nevím, kde je ta kamerka, tady. Ty světla jsou už prostě takový unavený. Na první pohled vypadají hezky, na druhý tolik ne, jo? Pojďte se podívat, jo? Tyhle světla, tady jsou vysvícený, nesvítí v tom ledka nebo něco. Je hezký, že to dělá na obou světlech, protože by to paradoxně mělo vydržet stejně. Motor jde velmi hezky, teď jsme tady prohlíželi ještě jedno Vito. A který jako typově mělo stejný motor, ale tohle to zvukově má lepší projev, tady to auto, jo. A přestože má na to ještě o nějakých 50 tisíc víc. A tahle mřížka není originál a nemá to kameru, jo. To je fejkový, ale jinak, pojďte se podívat. Motoricky vypadá dobrý. Pojďte se podívat, všechno je hezky suchý na tom autě. Nikde nám nic neteče, to vypadá dobře, jo. I ten motor hezky chytil, jo. Pojďte se podívat. Pak jako jde hezky, jsem překvapený na ty kilometry. Myslím si, že to má dálniční kilometry jak vyšitý prostě, jo. Světla jsou původní, jsou z toho auta, tak. Pojďte posvítíme ještě do toho interiéru. Tady jsou ty sedačky, vypadají jako kožený, nejsou kožený, jsou koženkový. Vidíte tady všude volejček, hezky to nastříkali volejčkem všechno. Má to jinou palubku než je Focus. Je to takový popravdě Vyšový auto prostě, to už jsem vám řekl, jo. On nám teď začíná pršet, my tady jdeme rychle, aby jsme to dokončili. Nicméně z něj nemám špatný pocit. Určitě bych to auto šel projet. Tam se otvírají větračky vzadu. A co bych chtěl říct? Myslím si, že tam byla nějaká závada, protože to bylo v Mercedesu. Oni nám nechtějí říct co, že nevědějí, jestli to bylo jako na voleji nebo na servise. Ale možná by se dalo zjistit přes servisy in toho Mercedesu. Takže pošlu vám Vinko. A umím ho potom ještě tak taky zlustrovat. Papíry jsem neviděl, musím se na ně podívat, ale připadá mi, že to auto nebylo primárně určený pro německý trh. A Ondro, 39 je jaká země předvolačka? Už tam začíná pršet. Jako přesto všechno, to auto je hezký, ale je takový naparáděná turecká kára, jo? Takhle místo toho vyše vám řeknu to přesné vyjádření, který mi chybělo pojmenovat, jo? Se to jako řízneme, jo, protože to je všechno fake tohle, tyhle věci, vypadá to hezky na tom, ale je to fake, je to důležitý říct, fake, fake a fake. Co to je za zemi? Belgie? Itálie, proto nemá výhřev sedaček. A, takže je z Itálie to auto, není to německý auto, ale je z Itálie, mohlo být jenom jako nový přivezený, já jsem ještě neviděl papíry, jsou tady odrbaný sedačky a on ještě říkal, no někdy máme auta z Itálie a tohle je německý, kvalita mi říkal ten prodejce. Jsou tady popraskaný zase světla. Ono jako popravdě v téhle ceně chodí ty starý Vita, jo? Takže já fakt nevím, co vám říct. Tady zase krásná paráda, ale pod tím vidíte, že trošku vorvaný to je, jo? Že tady taky občas něco vozili. Nevím, jak to úplně zhodnotit ten stav tady prostě, no. Tam se to ještě mění počasí, furt začíná pršet. Stropnice je víceméně v pohodě, tam se dal někdo letku, ta bliká jak blázen. Ale zase rozdrbaný,
podívej, a to bylo Ondro, co jsem ti říkal u toho druhého. No. Jak byly hezký ty loketky, viděl jsi to? Jo, jo. To prostě není na každém loketka automaticky dobrá. Pojďte se podívat, loketka, asi je to tím, že to fakt jezdilo v Itálii a spálilo to sluníčko, jo? Nás takhle moc nenapálí, že to auto je odinut a potom tvrdí, že je z Německa a pak třeba opravdu je z Itálie, ale přesto nevím, jestli v této ceně to neodpovídá, protože víc to podle mě na to mít nebude, to muselo mít druhý motor nebo něco, já vám fotím to vinko ještě. Oni nám samozřejmě tvrdí, že je auto z Německa, to auto bylo V23, dovezený z Itálie sem a jezdí v Německu 23, žádný dokument tam není starší 23, V23 to měl nějaký Aziat a 6. měsíc to na sebe přepsal nějaký Arab to auto. A jezdilo to do teďka zase 4 měsíce, dvakrát to přepsalo v Německu majitele. Takže původ je neidentifikovatelný, možná se dokážeme dohledat přes Volkswagen. Samozřejmě to auto má 340, ale může mít i 540. Tvrdil mi, že to je německý auto a že jsem ho to prý naučil poznávat, mi řekl. Jdu si vyfotit to vinko, ale každopádně je to auto z Itálie, protože je tak důležitý. Podívej, tady nebudeš mít pneumatiky s dotem starým, hele. Hele, to jsou 22. 22 a jsou, počkej, 22 a jsou dojetý. No, no jasně, to jsou 4. A tam ty byly z 2019 no, a byly jako takovýhle vzorky, rozumíš mi, protože říkám. To je úplný K.O. To je úplný K.O., ale úplně K.O. je tam i zbíjavost. Já bych do toho auta nešel, to je prostě auto zvyše prostě, no. A celý ten vnitřek, ty, všechny ty vložky dovnitř, to je koupený až teď. Já vím, to je Turecko, no. Na zdobení. Na prodej, no. Možná si jezdil, možná ten Arab si tam dal. Měl to Arab od 6. měsíce. Každopádně to auta nešel, navíc to přijezli ze servisu, něco tomu bude, nevím, z toho nemám obavy, z toho auta. Dobrý den, takže jsem se byl ověřit vevnitř. Auto je opravdu dovezený z Itálie, oni to teda nevěděli, ale já jsem se tam vyhledal. A od roku 23 je v Německu. A měl to nějaký cizinec, pak to měl Arab od 6. měsíce, kde se tam dal asi tady ty parády, jakože to je luxusní verze. Mně se moc nelíbí, že to bylo na servisu, protože se nám může cokoliv objevit teď na tom autě, my to teď nemusíme poznat. Ale za nás to auto má takzvaně neidentifikovatelný kilometry. Já vám pošlu teď vinko, máme i někoho v Mercedesu a pokud se tam nepotvrdí pravidelný servis v Mercedesu, tak by se s tím autem nezabýval. Pokud tam potvrdíme, že to v té Itálii chodilo na pravidelný servis Mercedes, tak by vám to nemělo vadit. Je tady 1001 kérka, nám tady nepomáhá to, že je takovýhle počasí a že teď v takovýhle vůbec my to kupujeme. Jo? Je 2 hodiny odpoledne, totální tma, prší. Jak je to tady s lakováním, Ondro, ještě? Jo, lakovaný je tady jenom do rozstřiku lehký lakování dveří, ale opravováno je. On je vidět ten lak novej, no? Tady tenhle kus je lakovaný, protože tady to má 1700. Takže tady je kit. Tady už je jenom přestřik. To je bylo něco z máčky, jo, ono to je i trošku vidět, no? Nic jiného tam nějak si nenašel na těch metalických věcech. Ne. Dobrý, jsme jinak v pohodě. Přední gumy jsou světý, jsou na vyhození, znamená to v překladu i, že bude horší zbíhavost. Jo? Jsou světý ty krajnice, krajnice asi nemá pneumatika, ale víte, co myslím. Tady ta guma je třeba lepší, jo? Ta druhá se tá víc. Takže nám dejte vidět, že máme jakoby pokračovat v prolíce ve stylu, že to půjdeme projec a tak. Nám se to auto úplně nelíbí prostě. Ale zase to auto, rozumím tomu, že je levný, protože stojí stejně jako ten předchozí model a motoricky jde výborně to auto, jo? Není problém, motoricky fakt jde pěkně ten motor. Motor, když jak slyším, řekl, že má 200 000, ne je to. Pokud tam není druhý motor, tak jsem mi překvapený, že takhle hezky jde. Jinak to, že to auto je z Itálie, je svým způsobem jakoby neprokazatelný, že je tady nemůžeme jebat a oni mají německý techničák, aby tam se jim dva německý jakoby, předmajitele. Ale to auto za nás, jako vidím já, jezdilo Itálii, podle mě od roku 2015 do roku 2023, jo? Tak, máme tady únik voleje, moment, mi volá ještě někdo, kdo mi lustruje vinko. Štefane, ahoj. To mám, fakt to poslal, ale počuje to auto, má najazdený koliko, 300 tisíc výše? 340 tisíc. Koliko? Kolik má na je toto auto? 340 tisíc má na je toto auto. 2020 málo najazdených 297, ale chodilo to iba do Mercedesu na... 2020 to mělo 297, to je stočený to auto, to auto má půl milionu. Je to Itálie, jo? Viděl jsi to tam, jo? V roce 2020? No. To nemám zrovna, ale je to možné. Ano, Itálie, hej, Itálie. Děkuji ti, Mojko. Ale všetky servisy, všetky brzdy, dokonce tam riešil, bol tam netesný, oni... Ladovský kuler, to je oný intercooler,
ale to bylo 570. Ondro, natoč mi tu ten únik toho voleje ze spoda, co tam je. To je jasné otěsení pod hlavou, pod ventilovým líkem. Jo, jo, to je stočenka jak vyšitá, prosím. Jasný, dobrý, tak jo. Jasný. A bylo to jako jelevný, počkej, tam to stojí 16 000 euro, jo, ale stejně, co s tím prostě. Ondra říká, že už taky našel to italský. Zico tady. Prima di fare benzina, spegnere il riscaldamento. A toho jsem si přitom nevšim. Ondra, fakt jsem si to nevšim tohle. To poznávám jinak. Grazie. Diesel je i italský diesel. Grazie. Diesel, grazie, grazie. Natakujte. AdBlue odpojeno, to nepotřebujete. Odpojeno. To už to je... posledních 300 000 nepoužíváme. A to je víčko pro Aperol Spritz. Pro Aperol Spritz. Ale a ono? I jsou ty věci, to je seželý ze sluníčka. Tamhle i tamhle ta strana. Jako přesto za ty prachy někdo s tím může dělat takového frajera, může to být jako hezký auto. Ale víš, jak my máme rádi originální stavy, za nás to není, i když je to auto levný. Za mě je lepší, že to bude stát v desítku víc a bude top, ale může to nikomu stačit na rozvoz boží, pici, něčeho prostě. No. Ale má to dost najet, toto auto. Ale podívej, jak ten motor jde hezky, ty vole. Ten motor jde hezky a pozor. A ten motor jde fakt hezky, ale. Zadní kotouče jsou, bych řekl, jako fakt v dobrým stavu. Tam jsou zadní kotouče, jsou na 80, přední desky jsou pátý tam. Jsou udělaný, no 100%, no, nebo 6. Přední desky jsou na 80, ty gumy to je... Ne, to není, ty gumy jsou jenom horší. Ale i ty disky nejsou odrbaný, jenom jeden má lehký otěr. Jako hele, to není zase jako úplně ošklivý. Ne, ale... není, ti to říkám. Ale přesto je to trošku Ali. No je to Ali, ale když vyndáš přední masko, vrátíš tam originál, protože s tímhle nemůžeš přijet domů. A, ale jo, zase zrovna straný sousedi řeknou, že máš Maybacha. Řeknou, má Maybacha. Jo, ale oni tě si vyhodí z technický, kámo. Teď mi řekni, jak to prošlo německou technickou. Tohle tě nevyhodí z technický. Jak to? Protože to je denní svícení a svítí to. Konec. Fakt jo. Tam u denního svícení nemůžeš mít fakt jo. Jako nějakou povinnou... A to si třeba řekne, hezky je to stmavený, jde to do žlutý, víš, jako. Počkej, podle mě se vypadají ty ceny. Ty půjdu normálně, zkus je. Já trvám normálně. Když jsou dosvíceny, jak je vidět, jak málo to svítí, Ondro, ale trvám normálně. Trvám normálně. To prostě ty auta mají obrovskou výdrž. Ahoj, Kubrťáci. Ahoj. Konečně nám přišlo zboží pro vás a přišli pro vás do soutěže Sparko věci. Jsou to všechno závodní věci z závodních týmů. A protože my je objednáváme sami na stránce racelife.cz, tak jsme vám tam domluvili až do Vánoc 10% slevu. Takže se vůbec nebojte, kliknout si na ty stránky a cokoliv si objednat. Na mě tam čeká ještě židle. To by měla. Sparko dělá super koženou židli. Mají tam boty, mají tam trička, Porsche kolekci, Mercedes, od Hugo Bosse, prostě Mercedes, to je neuvěřitelné věci, co tam mají. Takže doufám, že se vám to líbí, promiňte, že já jsem takový nastydlý trošku, ale chtěl jsem vám to dát co nejdřív ven, tu slevu, abyste o ní věděli. A my teď s RaceLifem budeme i nadále pokračovat ve spolupráci, takže nějaký slevy můžete i do budoucna očekávat. A je to strašně pohodlný, doporučuji si to koupit. A je to hlavně originální. To taky. Ahoj. Čau. Není moc skvělý to auto, bohužel, jo. Mrkne se do fotek, doděláváme prohlídku. Je to stočená Itálie, jo. Oni si mysleli, že na to nepřijde, ale já tyhle věci poznám hned. Nicméně, za ty peníze to jako je hezký, ale to auto je strašný riziko na všem. Ale až potom někde zastavíte, tak se v klidu mrkněte. Máte tam u nás i prověření, jsme to prověřili i vinko v Mercedesu, všecko. A tam to auto mělo ve 2020 to mělo, už na to skoro 300 000 prostě, jo. Takže kilometry nesedějí, ale to auto vypadá jak velký AliExpress. Uvidíte to zblízka, jo. Tak se potom někde zastavte, mrkněte na to. Jako my to nedoporučujeme, budeme vám se asi hledat auto dál, pošlete nám potom údaje na prohlídku, to posíláme těch 6 tisíc, budeme potřebovat jméno, adresu a e-mail. Ale jako hele, to auto není ošklivý na, jako na první pohled, jo, ale prostě jsou tam úplně totálně nejistý kilometry prostě, jo. Hele, tam podle mě ani není první motor, ten motor jde strašně hezky, ten motor jde jako když má 120 tisíc na to. To prostě, jako to auto už má spoustu věcí jako vyměněných, ale třeba podvozek je hezký, protože Itálie zase je hezká na podvozek, ale už v Itálii to chodilo jenom do Mercedesu a už před třema rokama to mělo 300, teď to má 340 nebo kolik to má. Jo, prostě, ale motor jde výborně, jo, ale prostě tohle není pro naše klienty vůbec to auto, jo. Tak prostě jenom se na to mrkněte, máte tam videjka, tři fotky a takové věci poslané ode mě. Ne, ono právě je na parádu,
Ale, hele, takhle, může mít fakt na to klidně 400, 450 tisíc, říkám to rovnou. Oni to ty auta vydržej, ale může to mít víc na to. Motor běží hezky, jo? Za ty peníze je to hezky, ale kůže není kůže, je to koženka. Mrkněte se na ty videa, nebo si někam, jako běžte podívat na to, já jsem vám fakt hodně natočil o tom, jo? Tak si zavoláme klidně za chvilku, no no. Ne, hele, já to nemyslím, abyste za auto dal dvakrát tolik, to je blbost. Ale prostě není to takový to auto, já bych to chtěl od dvou německých firem a hotovo prostě. Ale nechci moc auta z Itálie, já moc nechci tyhle importy, já to moc nechci pro své klienty, takhle to myslím, jo. Kompaktek a jako nějaký pěkný, zatím jsem moc nenašel, no tam to jedno pěkný, to jste... Nejedete, tak máme to projet to auto, jsou tam třeba dojetý gumy a takhle, mrkněte se na to, mám to projet to auto. Já ho projedu, už jsme tady, vydržte mi, jo? Mrkněte na fotky, voláme si za chvíli, díky, jo? Zatím, díky, naschle. Ale on o to má zájem, o to auto. On prostě říká, já to nechci dát moc peněz. Zase není úplně špatný. Jako takhle, je tam všecko nejistý, kilometry nejistý, ale já, zajímá ho, jak jede, tak ho jdeme projet. Tak proč ne? On říká, já to nechci dávat do toho milion, nechci dávat do toho tolik peněz. Já mu říkám, chci sem s autem projet, víš, co mi řek? No. A brude, podívej, venku prčí. Ne, nemůžeš. Aha. Ale jako řekl to tak jako, ne mile, ale normálně, aha, jo. Já mu říkám, čekaj, si já šprdel, jako myslíš, že koupím auto, jsme neprodali, a on. A chceš ho koupit? A já říkám, jo, co mu koupit? Já jsem řekl zákazníkovi všechno, chce to koupit. A on říká, vej tam, máme se tam s tím sraz, a on říká, poslouchej. Jestli tady máš cash, můžeš to dnes zaplatit, já tě svezu. Já mu říkám, hele, nechovej se takhle. Já jsem auto prohlíd, je to Itálie, před třema roky to mělo 300, teď to má 340, ale zákazník to ví, teče ti ze spoda volej na tom autě, přesto to zákazník chce, protože to auto není drahý, a řekl, že když pojedeš, o něj dál má zájem. Ale nevymýšlej tyhle kraviny. On se uklidně říká, jo, dobrý, tak si vyjďte ven, já vás vemu, jenom tady udějte místo prý na parkování. Kámo, ale ten koukal, ale. O to mi nejde, že teď ti řeknu, on koukal, ale on to ví taky dobře, vole. Ale ten chlap říká, ale já nic neseženu v této ceně, nejsou žádný auta za ty peníze. Já to mám jako pracovní auto, tak mě to jedno říkal. No, ale to má pravdu, tohle auto fakt jako... Ale ty auta najedou půl milionu, ty fakt najedou nesmyslný počet kilometrů. No to víme to. Sademe, že nevím, si stačíme to Gčko, máme v Roblingu. Máme tam Gčko za 90 000 euro. Možná bych se musel jít zítra, nevím prostě, ale... To už nevidím dobře. Podívej, jak je počas, jsou 3 hodiny, vypadá to, když je 5 večer, ty vole. A já mu říkám, nedělej frajera, ale on se hrozně, jak jsem mu to řekl ty informace, on se hrozně uklidnil, jako jo, neuklidnil, přestal kecat kraviny prostě, jo. Protože oni vidějí, že do všeho rejeme, že všechno najdem, ale ono opravdu to auto je levný. Je opravdu hodně levný. Takže teď tam skočil ten kluk, on vyjede ven a řekl, že nás veze. Já mu říkám, provez mi tady, já chci vědět, jak to brzdí, řadí, co to dělá, pak ti řeknu. To i když napíchneme diagnostikou, tam bude 100 závad. V každý auto, co má na to 400 tisíc, tak tam bude mít milion závad. Tam z toho nic směrodatně to stejně neřekne. Auto hat viel gefahren, aber Motor geht auch gut. Moment, ich mache nur die Radio. Rechts, oder? Geradeaus. Besser so. Kann man ein bisschen frei fahren. Ich will ein bisschen Gas geben. 60 sowas will ich fahren. Ja, da kann ich bitte. Richtig fahren, weil hier ist Stau, da ist Stau. Ich weiß. Gerade, oder? Ja. Was er gedacht hat. Das Auto hat viel gefahren, aber die Auto halten lange. Ja, das sind bessere Autos. Ich muss immer Kunde vorbereiten, dass der weiß, das kaufen kein neues Fahrzeug, weißt du? Ja, ja. Wenn der sagt ja, dann mache ich weiter. Ich habe auch geschrieben, soll ich Probefahrten machen? Hast du Interesse? Sag ja, habe ich Interesse. Auto ist günstig. Ich bin das Auto auch selber 2 Tage gefahren. Echt? Und fährt gut, oder? Fährt sehr gut. Ich habe viele gesehen mit Tachostand 450.000, 500.000. Ja, ja. Ich denke, weil wenn bei diesem Auto immer was gewechselt, ja, immer fährt, ja, denke ich. Immer wenn du Ölwechsel, alles richtig. Alles, machst, alles was das Auto braucht. Ja. Was war drin? Es war Tank. Der ist super. Unser Teil ist fucking leider dupte. No, ja, ja. To fakt nejde špatně, ty vole. Ty nelíp, jak tam to vyto, ty vole. To neřadí to. Das schaut nicht. Moment. Ist auch Sport, oder? Moment. Was hab ich hier? D3. To neřadí další kvality, Ondra. Moment.
tam dlouho drželo kvalt. Mě bylo divný, Ondro, tam dlouho visel kvalt. Já jsem to bylo vidět, no. Ale šlo protože až hodně plynu, on tam visí, ale dlouho držel ten kvalt, on nechtěl přezadit. Ale já bych to potřeboval někde rozjet. Ale řadí to. Jo. Řadí to normálně. On jenom dlouho držel kvál, ne, jsi šel OK. Probíj zase to chmál. Genozom, moment. Ne, jak to potřasuje. Jsem dlouho držel kvál a ubral jsem. On nepřeřadil. To auto ale jede dobře, ty. Musíme říct zákazníkovi, že se jako svítí dveře. Jo, zase tady občas to bliká, no, zase no, nějaký čidlo v nějaký dveře. Ale to jelo na tom Vitu víceméně. Měla trochu tady náprava, jasně, že jestliš. Auto má 400 000. Hele, my jsme to byli projet, on nás tady nechal fakt jenom kousek projet. A to auto jede paradoxně dobře prostě. Jenomže v těhle... Jede paradoxně dobře, jede hezky to auto. Ale prostě v těhle kilometrech musíte být připravený na cokoliv. Tam může prostě cokoliv se rozbít. Jo, nemusí se to rozbít ze dne na den, ale prostě převodovka, všecko, jo, podvozek, prostě co vám mám říct, auto má na je to přes 300 tisíc, jo, nemlátí tam nic, ale není to stav nového auta, ale prostě tak, jak to je, si myslím, že je normálně pojízdný, nicméně s tím stejně byli v servisu, jo, my jsme ještě ověřovali ten servis na tom a zapomněli jsme se podívat, já jsem posílal ten výpis, podívejte se, když tak, jestli tam nebyl zapsaný servis dneska, ale to tam asi tak rychle propsaný nebude do toho. Ale tak se na to vykašleme, na to auto, jestli je to takováhle pásta, ten z toho dělá takovýhle nějaký pičučan, kdy tam lepí nějakou masku, která tam bejt nemá, já to taky nemám rád. Já mám rád, když to auto prostě je takový, jaký má bejt a slouží mi to 10 let prostě. Tak se na to vykašleme. Tohle nevím, jestli vám vydrží sloužit 10 let, to nevím prostě. No, já prostě vždycky jsem si koupil auto, který mělo prostě nějaký 100 pare na jeto, vydrželo mi to 8 let, to druhý taky, jo, a... Měl jsem limuzínu, ta vydržela do půl milionu, pak jsem ji ještě prodal. Takže auta musí držet. A jestli je tohle nějaká pastička, vyměněný motor, jestli si myslíte a takovýhle věci. Takhle, já nevím, že je vyměněný motor, ale takhle hezky nechodí v těch kilometrech ten motor, ten jde jak novej. No, nebo je udělaná repase, ale ono jako takhle to je, jo, v těch kilometrech, ono zase... Ty věci jsou právě dobrý, jsou průběžně měněný, jo. To prostě není dobrý, že to čeká na toho jednoho majitele. Ale já tomu rozumím, no tak jako, když říkáte, že vy byste to nekoupil, že byste to prosím do Čech netáhnul, tak to tam, tak to sem nebudeme tahat. Tak se ženeme jiný prostě. Jo, úplně v pohodě, to není problém. Ale vy jste předtím mluvil jinak, já jsem předtím zavolal a vy jste říkal, ať tomu dáme šanci, ale vy jste neviděl ty videa, proto jsem vám říkal, ať se podíváte na ty videa a na ty fotky já prostě. Já jsem se na to díval a proto myslím, že bychom, já teda nevím, jestli dělám dobře, ale že bychom se na to měli vystrat, jestli tam prostě někdo jako volakovává nějaký gumy jako a dělá z toho něco, co to není, tak už je ukazatel, že to asi... Ale to není, to ne, to naopak, to bude volakovaný i v Mercedesu, to není, tady je jiný problém. A... Problém je, že to jezdilo v Itálii, že jsou nečitelný kilometry a že není doložený servis od roku 2020, jo? To je špatně. Tady nic v autě není od toho a prostě... To, že to najelo za 3 roky 40 tisíc, je zbožný přání. Nemyslím si, že to je realita. Tohle to jsou ty divné věci. Ale předtím jste říkal jenom, to auto je levný, jsem ochotný jít do rizika, tak jsme to jeli projezd, to je všecko. Já vám to auto vůbec nespoju. Já jsem vám v těch videích říkal, že spíš to auto nedoporučuju. Jo? To není problém, jenom vám teď odpovídám na tu projížku, že ta projížka zase tak parádní není na tom. Teda projížka byla dobrá, ale jsou tady určitý rizika, jo? Že musíte počítat s tím, že tam kdykoliv cokoliv může odejít. Že musíme zkusit sehnat něco s menším stavem kilometru. Přesně jak to říkáte, 150 na je to a vydrží vám to 10 let, ale to auto bude určitě trošičku dražší, anebo musíme vzít takovou tu verzi transportu, kde budou takový ty plechy prostě na tom. No, já vím, že to bude mít takovou tu boudičku, no tak já nevím, tak jako prostě já jsem zvyklý na to, že to má sedačky jak zezadu, i takový ty výkopný zrcátka vždycky byly elektrický, jo, takže to má prostě ten pliš až dozadu, že jsem to používal i jako na kempování a na dovolenou. To jsem si myslel, že vyselektuju a kupím si nákladňák, doma se na to netvářej. Prostě. Jasný. Tak já nevím, no, tak jako mě by prostě, a jako už jsem měl tenhle ten model, předtím jsem měl, takže jsem myslel, že hele, krok dopředu. Hele, dějme to jednoduše, poslouchejte, teď jste na kole, přijďte domů,
v klidu se podívejte, co je v inzerci. My jsme udělali kompletní prolítku. Ještě vám ten naposílám, myslím, protokol, co jsme tady dělali. A to auto de facto máme prohlídlý, jo? Podívejme se, co je vedle, kolik do toho chcete dát a hotovo prostě, jo? A v klidu to rozmyslíme, zítra si napíšeme nebo zavoláme. Já jsem jenom potřeboval prohlídnout auto, to se mi povedlo, když to tady dělám v obrovském dešti teď, ale stačili jsme to, jo? Takže to je naše prohlídka. Ale prostě není to auto, aby jsme tady věřili nějaký spolehlivosti. Ale potom je to fakt v otázce, kolik do toho chceme dát peněz prostě. My jsme teď prohlíželi Vito, té předchozí generace, stálo stejné peníze a nebylo lepší a mělo na je to, kolik mělo na je to, Ondro? Přes 200, míň? 260, 270, ale nebyl to lepší stav, ten stav byl zhruba stejný jako na tomhle. Zase tam šlo hůř, zase tam hůř šlo jakoby zatáčet na tom, jo, ono prostě tyhle auta v těchto kilometrech tohle budou mít. Prostě to tak je, jako to je realita, jo, toho trhu prostě. Ono to jako, já si jezdím už 20 let, já vím, co to auto dělá, nebo to. Ale já na vás vůbec netlačím, jo, vůbec, to je jako v pohodě. Já ani naopak nechci, aby se lidi rozhodovali narychlo. Takže vy prostě přijďte domů, podívejte se v klidu na to a uděláme poradu dál. Tady máme hotovou prohlídku a klidně to auto můžeme koupit a odvez, když se rozhodneme za 14 dní nebo něco. Ta cena asi je dobrá, ale podívejte se prostě i těch jiných částech v Německu, kam my jezdíme, jo? Podívám se, no, já zase jako, já koukám jenom na ten mobile, jo, ale nic jiného není, nic jiného není, jak to není na mobile, není to ani jinde. Jo, jasně, dobrý, tak jo, já budu hledat dál, já hledám spíš jenom ty kompakty, no, já to dlouhý nechci prostě. Já taky ne, to je strašně dlouhý potom, no, hele, pošlete mi potom jméno, adresu, e-mail a pošlem vám 6 000 za fakturu, děkuju, jo? Určitě, a já myslím, že už pokud jste to neposílal, tak to pošlete. Já jenom jsem na cestě, tak abych to nezapomněl. Ať vás naháním zítra. Děkuju. V klidu. Děkuju, jo? Díky. Normálně tady, ne, tady tím, jenom mi to napište na sebe tohle spojení, aby se mohli poslat fakturu vám na e-mail. Jenom mi to pošlete tady normálně na WhatsApp, jo? Jo, na WhatsApp, tak jo. Děkuju. V klidu. Jsem i večer dostupný, jo? Jsme dneska na cestě, díky. Jo, kdybyste chtěl třeba zavolat, poradit se nebo něco, díky. Jo, zatím, díky. Naska. Jde o to, Ondro, já mi nebudu říkat o diagnostiku, jak když se mi dělat diagnostiku, tak budu jak praštěný prostě, jo. Ale to auto za mě je projetý prostě. A aspoň víme, my jsme ho nedoporučovali od začátku, on teď viděl videa a změnil ten názor, viděl jsi to? Předtím říkal, že mu nic nevadí, ale v těch videích my to tam jasně říkáme. Přesto nejsem z toho auta zklamaný. Řeknu ti popravdě, že bych si to auto koupil, kdybych ho měl kolem Berouna, já bych si ho koupil za ty peníze. Protože ty auta začínají na 25, tohle stojí 16,9, tyvo. Mně nepřijde špatný to auto. A to jde dobře, tady nebudou už původní věci, tady už budou měněné věci. A to je to, co jsme našli u toho Volva. Taky tam byly měněné věci, jo. A to je dobře. Jakýho Volva? Jak jsme měli tu XC70, víš, tu červenou. Jo, měla veliký kilometry a už tam byly měněné věci. A řekl jsem, odejde spojka, odešla jediná spojka a jezdí to auto. Nic, jedeme, hele, ať se nezdržujeme, jdeme na Gčko. Já mu to doříš, že zítra zavoláme, jo? Přijáš srandu. S Martem tady dělají, odklízej sníh, jo. Fakt, ale Ondro, to není čtyřkolka. To právě dávali na ty gymny. To právě na ně dávali. Ale ne na Smarta, ty vzadu má sypač, viděl jsi to? Jo. Vzadu měl sypač. Takže, my jsme na ní zhodnotili dost, ten stav jste viděli. Viděli jste, že... Ty jo, Ondro. Až popadem blíž. Tamhle je. Karmangia, to jsem chtěl říct. Promiň, jsi mi to vzal. Ale podívej, tamhle ta stará Toyota Hranatá, ta je taky jako nová. Kámo, to je milovník aut. Vedle je T2, T3 a Transit Nugget, tyva. Ten tam má aut, tyva. Nugget? To je to první s tím... To pravo, to bílý, no. To je Nugget, no. To byla taková ta obytná verze jako prostě. Ta. No. A vedle ta T2 jako asfaltu zvedací. Jako lehkej to byl ten, víš, jako obytňák. A vedle je S-klas. Co jsi říkal? Že má ta T2 má taky nesfaltu, ne? Plastovou. Asi jo, ale pevnou takovou má. Nevím. Jo, asi zvedací, nevím. Ale kámo, ten Karmangia je úplně jak novej, tyvo. To je úplně jak nový to auto, kámo. Jak to bylo na značce normálně. Kabriolet, tyvo. A tam byl Brou Cabrio. Tyjo, tam byly zajímavý auta. Taky tam měli řetízek, aby tam nikdo nechodil, tyjo. Hezký. Paša, Šiša, Lounge, to bylo něco pro Davuda. Ale nic, no, viděl jsi to prostě, ale to byl, viděl jsi ten důkaz, to auto vlastně mělo neznámý stav kilometrů, neznámý. Takhle přesně, jak to říkal, byl neznámý stav kilometrů, úplně jako 300 vejš prostě, jo, takhle, když to řekneš.
Ale ten stav nebyl špatný toho auta. Nebyl. Ale byly tam blbý věci, koženka, tohle. Ale on na začátku nám říkal, že mu to nevadí. Pak se zalek videa, to víš, on je to vždycky furt dělá ty lidi, ale já potřebuji, aby oni byli v tom očekávání, že tam opravdu může cokoliv se stát, to prostě tam zítra odejde převodovka. A já mu to tady nechci vracet Němcovi, protože ten, co to nebyl Němec, protože se mi vysměje ten člověk. To prostě takhle tady kupuješ, takovýhle velký obchod. Ale druhá věc je, že tohle auto ani nenajdeš inzerovaný za ty peníze prostě. Ale tu koženku tam musíš počítat s tím, že si to sedadlo prostě musíš opravit, jo? Ty zadní sedadla byly v pohodě, ale ten předek, tak ho asi prostě opravíš. To je jedno, no, to je jedno, a to je to, to nejmenší, ale taky jsme s tím autem nejeli na dálnici, ono je rozdíl, to potom vzít domů, rozbalit to, co to bude dělat za 100, za 150 km pod plným plynem, to jsou všechno takový po městě projížky. A to první nezařazení vyššího stupně na té rovince bylo divný, strašně dlouho to drželo tu, řeknu trojku, blbost. Jenomže já jsem to hodně držel plyn, Ondro. A ještě to hrabalo předtím. Já jsem zatáčce přidal trošku. Byl jako zadek, ale stejně to jako hrabalo. No to fakt jako tak si hráblo ještě. Tam bylo divný, ta převodovka právě šla skvěle. Tam možná taky nebyla původní. Ale to ten motor a převodovka, takhle znám auta ve 200 tisících. No. Že ale, ten motor ale, naskočil a plně, ty od začátku a nebyl teplej. Jestli s tím můžete srovnat ten zvuk toho Vita předtím a tohle, to byly úplně jiný motory. Šlo úplně jinak, ty vole. I to auto, tohle, to novější, jelo úplně líp, než to Vito předtím. Ale jako i jízdně, komfortně jelo daleko zvukově. Líp. Zvukově. Ale mělo. Kámo, když máš tady to 4 kila, tam se může stát cokoliv ze dne na den. Proto byly vyšislý ty světla. Já jsem ji neviděl nikdy, aby ty ledky nesvítily. Nikdy jsem to neviděl. Že byly takhle vysvícený. Já jsem to nikdy neviděl, takhle jako použitý. Hele, mně to přišlo, jak když by to bylo v Itálii nějaký auto jako od hotelu. Od hotelu, to jezdí třeba na letiště dokola, furt stejnou cestu. Nevyhřívaný sedačky, zase oni mívají jako více místní, jo. Ale zase tam taky potřebuješ mít na kufry, to já nevím. A ještě to byla ta levná verze, ta koženka. Jo, ale míš, to bývá, jako? Taxi to má, ale. No, právě. Taxi to má tohle. Já jsem řekl, to je taxi. Ale Štefan nám řekl, že to auto chodilo do roku 2020 jenom do Mercedesu. Všechno jiný Mercedesu. To odpovídá, ale jako to odpovídá jako třeba dobrýmu hotelu v Itálii. Počkej, já mu ještě řeknu, ať nám zjistí. Poslední servis. To je všechno vypsaný. Jo, tady nebyl žádný servis, to kecali, že to bylo v Mercedesu. To nebylo v Mercedesu. To kecali. Tady je poslední 220, kámo. To je všechno německy. Tady napsáno frtrák všude, oni měli smlouvu na výměnu, takhle to mají ve Francii. Oni mají napsáno třeba Luftfilterreinigungssatz Service frtrák. Frtrák je, že to je smlouva, to znamená, je to vyměněný na smlouvu, je tady napsáno, u každého servisu je tady psáno. To oni dostali, oni koupili auto a dostali ho včetně servisu. Tak, a koupili si to s tím, koupili a mohli jezdit furt. Proto to auto je v tom stavu, v jakým je, protože do poslední chvíle chodilo na servis. Jenže ty nevíš, co se 3 roky tady dělo v Německu s tím autem. Jo. Ale to možná i v Itálii jezdilo už bez servisu, protože v Německu poprvé jsem viděl, pokud nebyl nějaký techničák předtím ve 2023 a předtím počet majitelů tam právě nebyl napsaný. Všechno, hele, servis Umfang, servis A, servis Frtrak, všude je Frtrak, oni jim to měnili všecko na jakoby smlouvu tady mají. Podívej, všude Frtrak, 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 to znamená smlouva. No, jaký se ti líbilo víc těch dvou Mercedesů? Tohle černý. To černý mě taky, ale. A je takový moderní auto. Jo, jako za 4 kila to auto bylo dobrý, ale. Za 400 tisíc. Když jsi viděl předtím toho Mercedesa za 400 tisíc. Za stejný peníze. A viděl jsi transportéry, odjetý rezavý transportéry. Co za ty peníze. Přivezeme za to Multivana, bude stát 500 000, nebo jako Caravelu. Vyřízený turbo na tom bude, budou tam přesně tady ty uložení tlumičů taky v hajzlu, bude tam spoustu věcí, auto vyvíjí, je to taky 250 tisíc. My nevodejdeme odsaď. Nic, jedeme se pojďme na Gčko, se tam budeme trošku včas, nabíjá nám tady zdržení. Tady mají napsáno, auta z celého světa. To jsou tady Gčka, Range Rovery. Takhle před panelákem, ty vole, napálený. To je kultura prodeje, ty vole. To je neuvěřitelný. My jsme furt
prostě v New Yorku tady, v Mnichově. Jdeme akurát, hele, Ondro, tamhle stojí Gčko ve přírodných světlech. Tady stojí Gčko. Tamhle stojí Gčko. Myslím si jenom kolik jako procentuálně. Je tady Gček jako. Jako po Mnichově. Myslím, že asi tady nejvíc Gček mimo Moskvy asi ever, tyvo. Protože tohle nevyrábí tady Gčko. To je ze Stuttgartu podle mě to auto. Protože ho dělají v Puchu v tom Rakousku, já ani nevím. Rakousku, ne? Se dělá to Gčko. Já nevím, ale to ze Stuttgartu prostě. Mercedes, tyvo. Po těch jezdí hrozně moc těch Gček, hrozně moc. Vždycky jezdilo. Uvidíme, kdo se vrátí živý. Já strašně rychlý, jako rychlo lodi. Činí křičej, všetně mě. Já jsem vlastně na nejhezčí pláži, co jsem kdy byl. Tady na Maledivách, ostrov se jmenuje Gully. Tady někde je spousta žraloků. No, to je taky dobrý, jako. To už je také do vody krev, no. No, tady jsou žraloci. To budeme asi tady, my se přijeli, totální tma. Jinak, Ondro, ono to nemá být, totiž to není originál Mercedes. To je prostě překupce drahých aut, ale je tady fabrická záruka, myslím, na tom autě, nebo něco tam je takový. Jsou to samý bavoráky. Nevím, já se podívat, kde to je. Jak se jmenuje ten prodejce. Já jsem se před chvilkou probral, tak jsem trošku spal. Já se podívat, kde to je. Jako, on to bude mít ty Mercedesy, protože tady vidím, že má Audiny. Každopádně to až ani moc neuvidíme. Jsem se teď znova na prohlídku. Je to jedno, já jsem stejně se chtěl podívat, že on třeba nechce auto, aby bylo, no, tady tohle, to není prostě Mercedes. On vůbec třeba nechce, tyhle, on nechce, aby to bylo auto třeba jetý v terénu, jo. Prostě vloží nám jde o to, co to naměřit. On to je strašně daleko, to je strašně aut, ty vole. Je, no. Budeme se točit na telefon, či tady prší. Podle mě to je ono, počkej, já se pojím na toho prodejce, Ondro. A ten prodejce se jmenuje... Asi si zjí baterky, ty, ale strašně prší. A ty je strašně nový prodejce. Automobil Fakt Centrum Rosenheim. Přitom to není Rosenheim, je to Roblink, ty vole. To bude asi ono, Ondro, já se jdu podívat, ty vole. Ale to je fakt prší, ty vole. Fakt prší, ty vole. To je v prdeli úplně. Ale to jsou samý bavoráky. Tamhle to Gčko, tamhle. Takže už tady jdu za prodejcem. Tamhle ten Mercedes. Ty jediný Gčko. A jsou tady samý Mini Coopery. A moc jen prodávají, nezvedají telefony. Nicméně jsme to Gčko chtěli vidět, omrknout. Takže mě bude mít zájem, jsem pojďme ještě jednou. To není problém vůbec z naší strany. Takové krát už to odhalíme na začátku vždycky něco. Já mám teda dešník nějaký úplně zmuchlaný. Přitom je pro mě jednoduchý si vzít z nějakého toho Superba, když to furt prolížíme. Ale to jako není náš moc styl, prostě takový věci dělat. Takže prodejce milý chlapík. Klíče měl připravený, mi je podal. Jinak jsou to novější klíče, než mám já. Tady to se je Webasto, koukám. Zkusíme Webasto, jestli na tom běží vůbec. Fail, píše chyba na tom. Fail. Zkusíme tlačítko vevnitř tom autě. Tohle to je klíček. A vypadá, že to není od toho auta asi. Nebo je úplně vybitý. Vůbec neotvírá. Co se děje? Až... Je to von? Jo. Funguje. Tak. Zajímavý, o to je nafotit, jinak má trak obrovskou vůni. Tak jak má vůni Mercedes. Zkusíme zapnout topení, jsem zkusil tady, ale hned se vyplo, úplně hned, má málo paliva, píše. Podívejte se, jak často my přijdeme na auto a vůbec se naběhne topení. Webas to nejde, málo paliva. Klasika. Chceš tablet? Ježiš, ne, potřebuji baterku, máš taky? Jo, tak. To mělo by je vidět, no, jenom že tady v tom dešti, já nevidím skoro nic. To docela vorezlý kotouče, ale hodně vorezlý. To je vorezlý nebo to je jaký ten měděný spray? Ne, to je vorezlý. A pojďte ta tyčka, jak je vorezlá, tady mám úplně stejně vorezlou třeba. To prostě je to takový místa, který reznou. Jinak G-klasy vždycky reznou vzadu. To je na tom slícování, tady prostě bývá koroze. Bývá to často opravený. Přední okno bývá. Ondro, největší slabý bod toho auta je, tam si nějakou burdu nebo já nevím. Ondro, nejslabší bod je tady to. Jo.
A tohle, pojď se podívat, tady to vždycky nejvíc bývá lakovaný. Tady v těch místech, tady odsaď, až sem, to prostě celý rezne. Tady se to vždycky napojuje. To je ale strašně málo, vidíme, to je v háji to počasí. Ale tady síťka. Stav vevnitř je jako čistý. Super, jestli něco vidíte z toho. Se ty gumy, ale to jsou blbosti. Jsou dost vorezlý brzdiče, ale hodně vorezlý brzdiče. Ale hodně. Všeobecně tady vůbec dost koroze. Zatím na těchto z těch spotřebních věcech. Jak nějaký lepší rok, je to myslím 2017, je to takový. Ale vidíte, skoro všechno v tom autě, co je železný, je vorezlý. To je prostě Gčko. Gčko takhle je, přesto to všichni kupujou, mají to rádi. V žádném případě to není auto ve stylu krám jako. Tak, já tady možná si zkusím svítit od spoda takhle. To se podívat na houbnu. Kapotu bude vzít. Já jsem vzal úplně nejhorší počasí, man. Hele, to startovali. Asi se sami jde dovolat. To je úplně horký, teď totiž. Já totiž vidím, jak se kouří z té kapoty, je hrozně vidět, jak se kouří. Já nevím, jestli to bylo vidět, ale bylo to vidět už, jak jsem nechodil s tím dnešníkem. Úplně horký to auto, ale úplně. Tady jsme vyndali nějaký pružinky už, ale jako prodejce byl jako milý člověk. Ale cítím volej. Cítím volej. To je vlastně podobný motor, jako je na AMGčku. Jenom to má menší výkon, je to trošku jinak postavený. Ale je to podobná komplikovaná technologie. Mají tady zase rezervu, takže nenastartujeme ve basto. Ale to je úplně horký ten motor. Ondro, podívej. To jako, ale i když si jako kdyby s tím přijeli, jsou úplně rozpálený ty turba. Úplně. S tím přijeli? To možná, že s tím asi jo, no. Přijel a postavil. To nestálo na volnoběh. Ondro, to nestojí na volnoběh. To přijelo, víš? To prostě nerozpálíš takhle ty turba. Ohřeješ, ale ne, a to je rozpálený. Stejně cítím, Ondro, někdo tomu dával, cítím volej. Bych se potřeboval dostat na ty turba, ale stejně nedostanu, ale. Pele, hůjce ho cítím, tyva. Znáš tyhle spěry, proč jsou tady? Si můžeš stoupnout na houbnu normálně, na kapotu. Tady ty spěry, ty můžeš stát a nic to neudělá. Jo. Můžeš chodit po té kapotě. Ty, ale já se z toho nervózní, já to strašně málo vidím v tom dešti. Ale před čímkoliv prostě. Našel jsi něco lakovaného zatím? Ondro, našel jsi něco lakovaného? Ne. Na hovno, ale to počasí, to je fakt mi štve. Ale má to vlastně vejfuky do strany, a to by nemělo mít pětistovka. Pětistovka je měla dolů, jenom AMGčko. Ty vole, ale Ondro, to je strašně hrozná podmínka na nějaký kupování auta. To udělám jenom před výběr, to se musíme jít znova. Já navíc s tímhle autem bych potřeboval jít na Hever. Co je zajímavý, ty vole, tady ten Ondro tady normálně jako, ale to já nemám třeba na svém si myslím, pojď se podívat, pojď sem. Tady normálně, aby to jako asi tepelná ochrana, jako takovejhle plech, aby nešel dál, vidíš to? Hliníkovej, aby to teplo nešlo dál, no, no, tady no. Do týhletý, ale jako, co to je tady? To je kvůli tady těm turbům, já to tam nemám na mém autě. Tak tohle tu, jo? Haben Sie irgendwo Licht oder so? Ne? Ich sage, du bist... Auch so. Das okay. Auto hat keinen Kratzer, keine Delle. Ich nemá žádný škrábanec, das nic. Da. Okay. Das a jenom tady má ten lak weg. Okay. Haben Sie gesagt? Das ist das Einzige. Okay. Sonst okay. Hat ja nichts. Marken Schegef ist den Auto? Habe ich im Büro direkt. Okay, dann schaue ich danach. Ganz in Ruhe. Okay. Schade, haben Sie keine Halle, oder? Nein, leider nicht. Kein Problem, dann wir kommen vielleicht noch mal. Ich will das erste Mal gesehen, ob das Auto ist gut. Ja. Ganz in Ordnung, kein Problem. Ich habe auch, gleiche Auto zu Hause, ich kenne das. Aber ich habe den AMG, aber es ist das gleiche Motto. Ja. Den hat hier, hier vorne wohnt ein Elektromeister, eine okay. Elektrofirma. Okay. Und der hat den und der das gehabt. Okay. Der hat den okay. Gekauft hier beim Aufhalt in Raubling. Okay. Hat alle Service hier in Raubling perfekt. Machen okay. Lassen. War erste Hand, der Mann. Muss ich schauen, schauen wir mal das später. Ganz in Ruhe. Okay, gut, danke. Alles klar, danke.
wichtige Information für Sie. Aha. Das sind Winterreifen. Mhm. Sie bekommen noch Sommerreifen. Haben Sie auch noch dazu ganze Rede? Habe ich jetzt nicht. Nein, wunderbar. Nur die Reifen. Reifen, okay, die gut. Die hat der Kunde noch. Okay, gut, wunderbar. 5 oder 6 mm. Wunderbar, gut, okay. Alles klar, danke. Takže on říkal, první majitel, měl to chlap, co měl vlastní elektrickou firmu, říkal, není problém, přijďte klidně znova. Já jsem říkal, my to třeba jenom předvyberem dneska, Ondro. A Ondro také nemá mít výfuky, ale 500. Normálně má vohlí dolů 500. Jenom AMGčko by je má také do strany. Jako všechny jsou do strany, ale 500 je mívá vohnutý dolů. A jenom AMGčko je má rovně. Podívej, tady je AMG na tom napsáno. Kolik to má najezd to auto? Nevím. Podíváme se. Říká si, odložím tady dešník. Podívej si ho vem, Ondro, promiň, že ho mám já. Tak. Super. AMGčko má trošku jinou řadičku, než je tato. Má kouko v uvozovkách hezčí. Chlap je hrozně hodnej. Škoda, že nám to akorát nenatankoval, aby jsme zkusili webasto. Co je? No, já se směju. A za 63 dní je potřeba udělat servis. No. Už to píše, že je tady svolávačka na... Ne svolávačka, ale by to měli na servis to auto. To je úplně zoufalost, tady v týdně to prolížet, ale mě prostě bylo škoda sem najet. Jinak ty sračky jsou pohodlnější. Mě třeba moje jsou méně pohodlné. Říká, že to je německý auto, že to je sdělo tady, že to měl chlap místní. Že jsou k tomu ještě jedny gumy, ale bez kol. Jenom pneumatiky, že jsou k tomu. Tak. Vždycky tou jednou rukou blbě dělá, momentík. Takový fakt jako čistý stav, no. Harman Kardon to nemá. Ale je to fakt čistý, to auto. Je to jako neuvěřitelně čistý, jako. Nikde není ani škrábanec na tom autě. Jako hodně překvapuje. Třeba já mám koženou střechu, jo. Alcantrol, já mám AMGčko, to vždycky takový nejvyšší, prostě, no. Ale tohle je třeba lepší rok zase. To mě se líbí prostě, no. Já myslím, jestli to má vůbec dabkový rádio. Ne, taky nemá. Nemá internetový. On taky já to nepoužívám. Ale strašně čistý to auto. Zapadá, jestli Ondra něco nenašel. Pustím klimu, protože je tady... Kde je klimatizace? Tady. A to je zamlžený cenu. Je strašně čistý to auto, Ondro, strašně čistý, strašně. Alfa Omega je úplně jako čistota toho auta. To taky má být, já jsem třeba na ty koroze. Tyjo, já si vemu tady obereček. Tam se pás ze spoda, to úplně zajímá nejvíc toho majitele. Budoucí, jo. Dobře, ale. Vidíte, že to tady prostě nemají vorezliny na tom autě. Na všech věčkách. Dělají to ručně, auto normálně rezne. Tady má taky pancíř trošku pod tou nádrží. Říkal mi Štefy v Mercedesu, že to sundavají mechanici, že jsou nasraný jak bláze. To je teprve hrozný problém. Já nevím, si ty výfuky staly dokoupit na to jako výbavově. Ale pochybuju. Ten motor běží hezky. Tady přivřu. Tady s tobou musím všechno hlavně natočit všemu zákazníkovi do videa. Vy to video uvidíte. Budete vidět, jak to jde nebo nejde. Jo, ale prostě železný díly jsou na G-čkách vorezlý. Vorezlý, jak kdyby to bylo 20-letý auto, přesně to taky na všech těch autech. Právě dobře, ale... Sdělovací převodovka je taky suchá. Ale kardonek je odezlý vzadu, na to ničemu nehodí, jak je silnej. Ale jak silnej kardon, to se není možný. Ondro, tady je strašně silnej kardon, strašně. Jsi to nikdy nevšiml na Gčku. Silnej. Ty vole, ale to je neskutečný.
To je normálně jak od nákladňáku. Nákladňák, ty vole. Ale fakt také silný jsi neviděl na osobáku. Nikdy. Proto tohle kutáhne. A šlo taky to první očuchání toho auta prostě, protože kliká přijedem, auto je špatný a my to můžeme... Víc se zavři, Ondro, víc se zavři. Zavři se víc. A my už to zjistíme třeba už v počátku prostě. Jinak asi to auto asi půjde i projet, já se ho i zeptám. Ale by se měl projížku s ním rovnou. Kolik je hodin? 17.48, ale tak uvidíme. Prostě potřebuje pořádně na suchu. Bylo hodně aut na svolávačka. Já nechám prověřit vinko, se ho vyfotím. Tak, dobrý večer. My jsme dorazili na Géčku. Hele, my sem rozhodně můžeme zajet ještě za sucha. Jo, to nás to prostě bylo takový první ohledání. Když se chcem podívat, že to auto není nějaká svařenina, slátanina nebo něco takového. Pojďte se podívat na to auto, co tady uvidíte s baterkou a s naším natáčením, protože my jsme zůstali vyset v Mnichově, tam byla strašně velká doprava a celou dobu je šílený počasí, dneska celý den, celou dobu nám průběžně hrozně prší, jo. Auto zatím jsme nikdy nenašli lakovaný, vypadá takhle hezky. Zespoda vám ukážu klasický koroze, jako mají všechny tyhle starý Géčka. Nechal bych si to ošetřit, protože všechny Géčka měly problémy s korozí. Tohle vypadá, že zatím lakovaný není v té zadní části, tam, kde se to vždycky lakuje. Lakovalo se to i na kulanci u Mercedesu. Já vám ještě nechám na tom autě zítra vyjet kompletní servis a historii. Potom se na to stahuje i spoustu věcí. Já takhle jenom dojdu, ať to vidíte. Já prostě fakt nemám menší prostor. Tady máme takovýhle prostor na prohlídku, nemají tady halu, nemají tady přístřešek, nemají tady nic. A venku prší jako bláze. Tak. Jsou tady věci, které jsou vorezlí. Je to oblast, kde se hodně solí a věci tady voreznou. To znamená, můžete to vidět. Vidíte ty koroze? Kotouče jsou taky lehce vorezlí, ničemu to nevadí, ale jsou tam. Je to tou tady tou oblastí. I šrouby na kolech jsou vorezlí. Jo? To samé je vzadu. Jinak divím se, že to má tyhle vejfuky, normálně nemá 500 tyhle vejfuky, má je vždycky dolů. Tohle jsou vejfuky jako mají AMGčko, tak. Pojďte se podívat, já vám to zkusím nějak osvítit. Prostě je to docela vorezlý tady, jo. Není to na vyhození nebo na výměnu, ale jsou tady koroze. Ty koroze to auto potom má i vepředu, já vám ukážu kde, já ty koroze znám a jsou na všech. Ale prostě chtělo bys to určitě nechat ošetřit. Pořádně to prostě prolejt nějakým tím gumo asfaltem, jako se to dřív dělal na starých autech. Tím, jak je to ruční výroba, je to furt stejný auto, jako se vyrábělo před 40 lety svým způsobem. Tak, vidíte to, tu korozi? Máme ji tady prostě, jo? Tohle všechno je třeba krásné. Je tady vorezlá matka od šroubu, ale všechno tady v pohodě. Máte jako víc plastových věcí, ale mám zabudu jiný. Ale třeba tenhle díl už máme korozi, jo? Já potom, když by se měli znovu, kdyby opravdu chtěl koupit, tak by se zkusil by nám na Heather. Pojďte se tady vepředu. Tady ta tečka je vždycky rezavá. Mám ji úplně stejnou u mě třeba. A tady to je malinko lepší rok, ale. Ta sebrzdič. A je vorezlý, jo? Zase kotouče jsou lehce vorezlý, nejsou na vyhození nebo na výměnu, ale jsou vorezlý. To nás to už je všechno v pohodě zase, jo? Pojďte se podívat. Jsou tady prostě lehký koroze, není to žádná trága. Jsme neslyšeli vůbec trudný start. On říká, že jediná závada na celém tom autě je tohle jedno místo, kde se jako loupe lak, tady to vidíte, vidíš? Vidíte, momentík? Je to tady v těch místech, jo? Momentík. Já mám to zkusit takhle vzít tou baterkou. Je to v těchto místech, to oni by vám vyřešili, říkali, jo? Jsou nějaký drobný netěsnosti, vlhkosti, ale to nevadí, tady ty světla pořád produkují teplo, takže s tím není problém. Tak. Pojďte, projdeme ještě tu nápravu tady. A jsou se ty trošku gumy. Nevím, jak na tom bude zbíhava, jsou celkově i hodně vojetý. Jsou to, možná nejsou ani na jednu zimu, možná bych je vyhodil. Divný, že jsou se ty takhle do stran. Jinak nic se naznačuje, že by to auto jezdilo v terénu. Jo. Zase. Vorezlené tady prostě na nevýznamném plechu. Ale na žádným vážným věci tady korozy nenajdete, jo? Tady taky bude ta tyčka, to samý. Ale je to fakt jako na všech těch Mercedesech tato tyčka, jo? Vepředu třeba, co to drží. Takže se korozy tak nějak moc nemáme. Třeba to jsme nepustili, protože tady bylo málo paliva. Vzalo nám to chybu díky palivu v nádrži, jo?
že tam je rezerva. Tak, pojďte zapadat ze spodu. Tady je fakt trošku katastrofální podmínky na tu prohlídku. Nic tady zásadně špatně není. To je fakt jako lehký vorezliny, ale fakt upozorním, že to bude úplně na každém Gčku, co budeme prohlížet. Musel by to být Gčko prostě z Itálie, někde by to nebylo, ale je to věc, která se dá ošetřit, jo? Na kterou to v ozovkách nejezdí. Vydržte, já se tady ještě popojdu dopředu. Jinak to auto je celkově strašně čistý, ale strašně čistý, jo? To se podívat, výfuk vorezlej, ale nějaký spojovací šrouby, nejde právě dobře. Rozvorovka suchá, všechno v pohodě. Tak, teď se budeme podívat nahoru. Momentík. Já se vrátím ten kobereček. To auto je strašně čistý. Je opravdu jako nový. On říká, že on měl elektrikář, který bydlí tady u nich. Že to má ještě jedny kola letní, ale ne jako celou sadu. Jenom pneumatiky k tomu má, jo. Stropnice je světlá, ta tmavá není. Já nevím, jestli jak to vůbec zavostřuje. Jsou strašně blbě natáčí. No, co máme? Koukni se na tu stropnici za zadním, za střešním oknem, jestli má být takhle volná. Má, no. Takhle to takhle ona zajíždí, to je tak má být, no. Jo, já to mám i na mým. Ale je tady povadlej, počkej, je tady povadlej tapecírung. Je, no. Hmm. Ale tady má být, v těch bokách to může být vidět ten. V těch bokách může být vidět ten, ale tady je to padlý. Tak, tam jsou suchý zipy a z těch mě to vycvakává. Suchý zipy? No, mě tady přijde. Tam budou nacvakávačky. Já když se kouknu tady. Tak, no hele, tady je suchý zip. Aha. Podívej se. A on se odlepil. A tam nemá být suchý zip. Jo. To je blbost. To jsou takový plasty. Jo. A ty se tady mají docvaklo. To je špatně, ale to je špatně. Jo. To nemá být. Tak zítra ověřím v Mercedesu ještě. No, tohle jo, takže toho jsem... To je spadlá stropnice, dobrý Ondro, jestli jsi to všimnul. A všechno, co tady je, je strašně zachovalý. To znamená, nikdo tady neměl žádnýho loveckýho psa, nebo že tam skočil, naskočil, jel. Je to fakt takový jako snovej stav, jo. Fakt snovej, jo. Se omlouvám, že máte ty záběry takhle večer, ale říkám, když se vám to bude líbit na první dobrou, my sem pojedeme znova, jo. Tady máme něco odřenýho, takže něco tady někdo vozil. Jenom většinou tyhle lidi mají, tyhle auta mají lidi, kterým jako je to jedno, jestli ho poškodí. Oni stejně vědějí, že to auto do smrti mít nebudou, za kolik se prodá, jim je fuk většinou, jo. Ty, co si to koupí nový. Sedačky jsou zachovalý, nepoškrábaný, jsou jak nový, veď Ondro, co? Ale tady spadlá ta stropnice vlastně víceméně. Zase všechno hrozně hezký. Serviska tady není, to mi ukáže vevnitř, mi řekl. Jinak je to všechno fakt hezký. Všechno funguje, tyhle ty všechny. Všechno funguje. Má to Harman Kardon muziku, tak se sebe by díval. Harman Kardon, chlazení, vyhřívání zadních sedadel, všech tří vzadu, taky funguje. I chlazení, jo? Ne. Vyhřívání tří sedadel, to neexistuje. Ondro. Tří sedadel vyhřívání neexistuje. Vyhřívání zadních sedadel? Ale ne tří, jsi říkal tří sedadel. Hřálo i tohle prostřední, když se zapne. Aha. Hřálo i to fakt, prostřední. Jo. A reaguje na zapnutí topení toho levýho, protože to je dvojsedačka. Normálně tohle hřálo. Já to nemám taky, já to nejezdím nikdy vzadu. Asi nejezdíš uprostřed, tak to nejde. Ani vzadu. Tak. Zkusím měl nějaký fotky z toho. Motor si běží hezky. To vám ukážu. Je vyhřívaný volant, to zkouší Ondra, on zkouší vždycky celou tu výbavu, když to napíšeme diagnostikou, tak aby jsme to věděli. Co je teda, Ondro, zkontroluje si rezerva tady. Obložení pátých dveří. Motorový prostor vypadá výborně, přece se tam na začátku cítil někde volej. Oni tady ty auta často bývají jak volejničky. Takže si něco vemou, když jim naložíte. Tady koukám, že mají AMG cedule, tak nevím. Tady je napsáno AMG na tom. Ten AMG motor je stejný, jo, má jenom jiný výkon. Teď se mi líbí, jak je takhle proti hicu ty železní věci na to. Vidíme jako všechno suchý, nikde nevidíme nic kápnout. Třeba to je tady, to jsme bohužel neskusili, je to moje dálka, ale bylo tam málo paliva.
Říkám, my jsme ještě jednou, to není problém domluvit. Tak. Na předních výstích naprosto neznatelný parkovací otěr, ale neznatelný. Jo. Ale já nevím, jestli to bude vůbec vidět. Je to taková blbost. Jo. Počkej. Tady mě to spíš přijde, jak když to někdo myl něčím. Jako nějaká houbička, je prostě nic, ale napsat to musím u tohohle auta. A na tom druhém je taky prostě takováhle jako vlastně jako blbost, jo. Yes. Fakt jako blbost, ono je to víc vidět. Jasně, dobrý. Pod světlem umělým, než ve skutečnosti. Teď jsme našli takovou chybu, máme tady voloupaný lak, vypadá to jako když na tom někdo něco vez. Ještě zkontrolujeme ty lišty dál, možná někdo něco vez na střeše. Ondra, nesi baterku, projeď ještě tu střechu celou. Všechno dobrý? Jo. Jenom v těch místech to je. To je ta lišta. Ta lišta je voloupaná. Máme to šlo zatřít asi barvou, ale musíme vám to samozřejmě nahlásit. Voloupaná je i tady, Ondro. Tak. Tady je taky voloupaná. Jo, to je tahle ta krycí okapová lišta. A je tady šedivá voloupaná. Jo, ale prostě je to taková vada, no. Jako o tom by to bylo asi, kdybyste vyměnit, aby to bylo nějak fakt jako hezký to auto, no. Ale nám se to líbí. Říkám, počkáme na vás. A vůbec máme problém sem zajít ještě jednou. Protokol vám pošlem s tím stavem, jakoby, jaký je, jo. Tohle říkali, že nalakujou. Když to máme projezd, tak mi dejte vědět ještě. Já zkusím ještě přemluvit v 6 hodin, ale měl by nám to ukázat. Ondra, už by se s tím měl něco udělat. Podívej ten deštník, jsi totální sociálové, ty vole. My když někam přijel s takovýmhle deštníkem, tak si musí říct, ten v životě na to auto nemá, ty vole. To se nám vysmál a říkal, kdyby takový dva sociálové vzali na to auto. Ne, on byl hrozně prima. A on mi říkal, my děláme bavoráky. Ten chlap bydlí, tady na té ulici bydlí. Tady nahoře a má elektrofirmu, nějaký má nějaký jako firma na jako domovní, něco takového jsem tam čet, jo. Yeah. A on říká, hele, my mu to prodáváme, protože on nám dává zpátky zase nový auta na prodej a my tomu jako domů dlužíme, proto mu to auto prodáváme. Yeah. Ale on furt říká, co všichni máte z těch AMGček, tak jsme se chvíli bavili, co je tohle, to je Z3, jo, posvěť mi na to. Ondro, to je hezký, ty vole, 22 tisíc. Z4, 1.8i a to tak nepojede, kolik to má, 156 koní. By chtělo 6 válec. To je aut, viď? Ondro, má hrozně kabriolety. Chápeš to, my jsme v horách, kde furt sněží a jsou tady samý kabriolety, co? Jsme v horách. To je Rosenheim. Tady už máš za chvíli Salzburg a tak prostě. Endpreis netto für Gewerbe. To je jenom jako pro živnostníky. 2 roky starý auto, podívej, 3 roky starý auto. 2.20, 525 koní, Ondro, 34. Nový bude stát určitě to auto 50 tisíc euro, 100%. Nový? To možná tisíc. Víc, veď? 50 tisíc, jakože milion 250. No a kolik stojí takovýhle auto? Ukaž, Ondro. Je to 25. Ne, je to 25 tisíc, ukaž. Píše bez záruky. Hele, sem pojedeme přes den a prolídneme se po jiných autech. Mně šlo o to, jed sem první, jestli to není podvod. Je úplně nový chladič, ale on to má 25 na jeto, viď? No. To by mohlo sedět. Ale já myslím, že to je FBI, je to FFB. To je kanadský. Jo, protože má list ve znaku. Aha, no, tak to je možný. To je možný. Kámo. Kámo, jsi nás ale viděl s tím dešníkem, tak si říkal, kde by vzali ty dva blbci na to auto. Musím je vyhodit a nesvezuje. Já mám říkal, že nemá značky, že by mi svez, že příště nás veme tady na technickou a můžeme se na to podívat na Heveru. Já s tím všechno mám domluvený s tím člověkem. Ty, ale měl výborný jednání, už jsem neviděl dlouho. Těch kůprů takhle za tmy, jak poznáš ten přední ksit? Jak je to jiný než všechno ostatní? Jo. To jo, ty jo. Akorát je to osvětlení je tak... Ondro, chápeš to? My jsme to dokontrolovali, přestalo pršet, je to nějak domluvený? Já teda jako buď blbě vidím. No. A nebo to světlo jestli úplně za hovno, to co tam je. Ne, on svítí do očí, aby si neviděl na ty auta. Ta Z4 je nádherná, kámo, ale... Říkáš, že není v 3 litru. Teď bude čas na nákup kabrioletu. Ty jo, to je zase bouračka. Podívej, jak prší, jsem nic říkal, jsem se válec po dálnici, ale v finále bourají na vesnici tady, ty. Teďko nakrát domluvil s tím majitelem na to, Ondro, jemu se to líbí, mě taky. A co jsi říkal, že to chceš? Co jsi říkal? To chceš auto po bohatým majiteli, který bydlel na malém městě. Přesně takhle tak. Velkým autem je důležitý, kde to auto jezdí. Do dopravy musíme jít dopravy. Ty si můžeš hlídat svoji jízdu, jak chceš, ale když bydlíš prostě ve městě, tak tě s takovýmhle velkým autem, tak tě prostě někdo...
prostě odře. Pojedeš na nákup, pojedeš tamhle a odře tě. A my jsme, hele, víš co, za sucha na tom autě můžeš najít spoustu věcí. Ale to jsem říkal, já jsem mu říkal, že musíme, já jsem říkal, že určitě to auto nepustím, ani bych ho viděl za tmy a za mokra. Že prostě si tam domluvíme ještě schůzku na projížku, na hever, na tyhle věci. Jo, ale ani jako křížově pod dvouma lampama, tak tam prostě nebyl vidět žádný prostě dělík. To on se taky ptal, no. Tak jako hezký. A strašně malý dubičky, a jinak ty, když jsi mluvil o tom AMG, jo, no. Tak v motoru jako polovina hadíček na sobě AMG. Mám měl napsáno AMG, viděl jsi to? No. Tam půlka věcí na sobě měla napsáno AMG, no. Ale půlka věcí, ale. No, hadíčky a tohle. Takže já nevím, co teda ten Wave tam měl bej, ale vlastně na kolech to nebylo, že to AMG nebylo. AMG jiný, ale měl to i AMG kola, měl to taky asi AMG paket, co se tam dal vypět na tenka. Tam jsou normálně dvě vohnutý vošklivý trubky dolů a vypadá to jak diesel normálně starý. Můj to schválně tak zabije, aby lidi koupili AMGčko. Jako je pravda, že se mi hrozně líbí, jak mám třeba tu Alcantaru na té střeše, jo, jako, ale jsou to detaily. Ale to je jedno, on zase kupuje malý kilometry, jo. On de facto to auto, když koupíš v AMGčku, vojetý, tak bude stát stejně, ale nebude tam takovýhle původ a takovýhle malý nájezd tam nebude prostě. Jinak já jsem tam kontroloval ten podvozek a víš, jak pršel, měl jsem mokrý vlasy. No. Tak ty si pak nastartoval. No. Já měl hlavu těch vyfuků, já mám foukanou teď. Cítíš, že vyfoukala hlavu? Ty bláho, to je. Z toho lítá i voda, kámo. No. Se kolikrát někoho nastupoval, on se tam sedal, já to protúroval, jakkoliv v kraťasech, ale lítala mu voda na nohy. A co jsi říkal, že už chápeš, proč to mám rád auto? Ty bláho, víš co, ta klika je, ta klika mě přijde prostě jak v autě z 80. Bavíš let. Se v oklice v otvírání prostě na dveřích. No klika na dveřích, jo. Ne nějaký prostě, že to takhle vezme. Jde zvak toho centrálu. Ty musíš zmáčknout ten čudlík a odeřít dveře. A pak si sedneš dovnitř a seš v obejváku. Ne, to je zajímavý. To je. Já mám rád, to miluji to auto, úplně ho miluji. Není to na denní ježdění, mě nebaví s ním denně jezdit. Mě to nebaví, ale když s ním jdu, tak to vychutnávám. Nebylo to hezký, bylo to fakt hezký. Tak teďko ještě jedeme vyzvednout RS-ko a oktávku, se kterou pojedeme domů. Když s ní já pojedu domů. A nebo to jedno, kdo s ním pojede domů a musíme vzít kola k tomu. Ondro, musíme dát kola hlavně k tomu. Tam jsou ještě druhá sada, vidíme. Druhá sada, no. Ne, objednáme se tam normálně konkrétně na termín, abych tam měl na brzo ráno, vyjedeme dřív a prostě domluvíme dopoledne, objedeme jenom to Gčko. Já prostě nechci pustit pak auto, který bude mít nějaký vady laku a tyhle věci prostě. Protože je mu divný a mně je taky divný, proč vepředu tam byl voloupaný ten kus, co nám ukazoval, to muselo být lakovaný. A tam se podíváme, Ondro, na to my se dostaneme, že zvedneme houbnu, to je na čtyřech šroubech, vždycky ten obal toho, to vlastně to drží, ta maska, to jsou několika dílná. A to vlastně drží to přední světlo, ten kousek drží světlo. Jo. A tady sundáme, jako vidíme, co se tam dělo, nebo to je na čtyřech šroubkách, jako jednoduše, víš? To jsem měl sundaný na tom starém několikrát. To je hezký město tady, vidíš to? Takový rakouský styl, veď Vídeň trošku, co? Je to od rakouských hranic vlastně víceméně. Já mám pocit, že i tady ten městí sousedí s Rakouskem. Takhle přesně to mají v Rakousku trošku ty krámky v těch velkých barákách, víš, jako. Že bych nějak obdivoval Rakousko, ale ty domy tam mají hezký a tak, no. Myslíš obchudky typu Réve? No, ale že mají takhle jako v těch baráčkách, já, prostě, víš. Že to není jako, že přijdeš k Aldi a stojíš na velkém parkovišti prostě, já. No. Přesně kafe, za jak dlouho tam budem, ty jo, 21:17. Včera jsem nezadával auto v 9:30, dneska to samý, bo mi velkou radost, jo. To by mi velkou radost, 164 km, ty jo. To velkou radost budou mít teda, no. Chtějí prodat auto, ať se snaží, je to tak? A druhé, se zpomalil o rychlost, protože zase začalo hrozně pršet. Jinak jsem nechtěl vyzdvihnout a myslím, že to už asi 20 minut. Jak je skvělý, že jezdíme na těch pneumatikách Continental. Jak ty gumy neuvěřitelně sedějí prostě na té vodě. A to máme ty Conti 6, protože sedmičky neměly. Ondra, jak seděli na těchto gumách? Bylo to perfektní, protože když jsme jeli, já nevím, před tou hodinou a půl nebo dvěma hodinama, jak strašně lilo, tak tam ta omezená rychlost nebyla. Samozřejmě jsme nejeli jako naplno, ale to auto sedělo a jelo krásně rovně, i když fakt jako lil. Když jsme měli ty stěrače puštěný vlastně automatem, to jelo skoro naplno. Fakt leje dneska celý den. Fakt sedí neskutečně. Fakt dobrý. Teď jsme v tunelu, tady je to v pohodě, ale podívej, do čeho zase jedem, tyjo. Ale to je úplně celý den, jsou takovýhle totální přehánky, tyjo. A to je prostě, víš, jako nájezdy, sjezdy, zatáčky. Jsem hrozně rád, že mám permanentní čtyřkolku.
A ty kontinentály, to je jenom podtrhu. To je ten divný Rakušan, tyjo. To už jsme jenom předjížděli dneska, tyjo. Ty ale hrozně jak prší. Stěrače máme nový. Jako dneska to počasí fakt nevyšlo. Dneska fakt jako nic moc, tyjo. A kdykoliv přijdem koutu, začíná ještě víc prčet, tyjo. Kolik to máme? Už jsme stáhli čas nějaký. Řídím já, 105 km to máme, měli jsme do 160, tak uvidíme. Jsou přejezdy, tak tam možná budeme po devátý. Kde se jde prej spát ten náš prodávající. To je za mě prostě skvělý to. Ty gumy, jak se dějí tady v tom počasí. A zrovna v tomhle extrému prostě. Ty fakt není vidět na krok. My prostě žijeme z dálnice a zase zapojedeme prostě okrskama. Co skvělý ty kontinentály, jsou fakt skvělý. Těším se na ty sedmičky. Kdo si je objednal, tak na tom viděl určitě. Ale mimo rozměru ještě neměli. Já to bude tam. Proto měli čtyřkolku. Ne, to není čtyřkolka vlastně. Čili to bude kopec jak blázen, tyjo. Ondra, domů to máme nějakých 300 km ještě. Výborný. To je v pohodě. Já sice už jedu druhý den non-stop, spal jsem 4 hodiny. A zatím jsem dobrý, zatím krizi nemám, uvidíme dál. Jinak jsem rozjedná, takhle auto svítí, to je neuvěřitelné, jak skvěle svítí. Co mi na tomhle autě jsou? Světla přední, ty metrixy, co tam mám, a skvělý jsou ty pneumatiky. My se tady samozřejmě nemohli natáčet, co tady všechno předjíždění dělo, ale to fakt sedí, to je neskutečný. I na brždění, na změny trasy směru, všechno prostě. Už tam vypadá tak obyčejně, tak nenápadně ten vzorek na tom. Když se na to podíváš, víš, Ondro, takový vzorek, už to vidíš dlouho na autech. Drží, to je bomba, tady to směsí všim. Tady je polská značka, ty vole. No, polská. No. A to je to škorpion, o kterém jsme se bavili, že jsme dlouho neviděli. A na polský značce u polského baráku. Tak to je překvapení. A tady je tata. Takže Ondra už se balí. Vyjíždíme. My tady nemáme daleko, my jsme někde u Chamu. Jsem se jen tady otočit. A klučina s Polska mi vyprávěl, že máte ještě jednu firmu, kde dělají fasády. On chodí do práce, dělá dvě práce. A nebudete věřit, ale ta paní má vlastně Mercedesa, má 300 hybrida a říká, že jí hrozně líto, že prodává to RS-ko. Byla se ještě na to podívat a říká, hele, nemám z toho radost, jsem to taková smutná. To bylo auto, který jsem měl úplně nejradši prý. A ono to někdy je tak, že nemusí být auto nejdražší, abyste ho měli nejradši. Že kolikrát to ve vás dokáže zbudit úplně obyčejný auto prostě. A fakt byl takový smutný, já už jsem myslel, že nevodejdu tam odsaď. A tady polský klaun, co to říkalo přes tady tomu Škorpiu. Ondra je z toho nadšenej, mít nadšenej, že má horší gumy přední, říkal. A tak když tak pojede pomalejš, to je jedno. Kolik tam máme domů, tady to máme 190. Akorát, že ono je to přes horší cestu, přes Rozvadov. Mi to psalo 286, ale stejný dojezd, protože to bylo po dálnici, ale Ondra říkal, že to máme tady těma šouskama. A tak jsem se bavili, já jsem říkal, jak je tady spokojený v Německu. A on říkal, hele, on říkal, že se tady narodil, ale furt mluvil tak o dítě polským přízvukem. Jsem mu i dával náš kanál, takže asi pravděpodobně sleduje i ten díl. Takže já zdravím tady tu polskou rodinu a on mi říkal, že tady bydlí hrozně sám, že se tady cítí osamělej tady na té vesnici, že to tak jako netušil, nevěděl, ale jsou tady jako hrozně sami, že v Německu jsou furt sami, mi prostě říkal. Já nevím, jak vám to říct, že já tohle to znám z Německa, že tady každý jenom pracuje, přijde domů, nají se, jde spát, tady do práce, se podívejte, kde se nesvítí a kolik je. Je 9:30 večer, všichni jdou spát, aby ráno šli zase do práce. A takhle prostě je Německo, bohužel, no. Prostě v Polsku je to trošku jistší, protože oni se nechtějí vrátit do Polska. Zkusili si auto pojistit na polský značce, protože mají firmu, jakoby polskou, která tady podniká. Říkali, že to je jednodušší jakoby na pojištění na tyhle věci. Ale já nevím prostě, no. Tady karavan. To je pak pračka venku. To nebyla pračka. Už se zblblej z těch praček na benzínce. Říkali, že se cítí hodně osamělej. Už jsme skoro u hranic, co se tady děje. Se zdravím, jak je Ondra spokojený, co jde za mnou. David běduje, že jedu pomalu. Ondra zase říká, že jsou nic moc gumy, nejedu rychle, tak uvidíme. Tak se blížíme k hranicím. Podíváme se, jak to vypadá. Zajímá mě to samotného, protože tady přes tyhle hranice často nejezdíme. A teď vlastně jsou obnovené kontroly, tak jsem zdravý, jak tady bude udělána vlastně kontrola, jestli zase na německé straně bude, jako byla vždycky. Bundespolizei, Zollamt 200 metrů.
jestli berou každý auto, nebo jak to dělají. Jo, tady se děje v autě, to je jasný. To je asi celá jejich kontrola. Tak zase tak moc tady nekontrolu. To se tady dělá jenom malo velký. To je vlastně kontrola, není žádná. Family Thai masáže. Nevím, jestli to za český nebo německý ceny. To žádná kontrola není, tak vidíte. Tam je restaurace F1. Jdeme na jídlo? Asi nepotřebuju. Já jako mám takový malej hlad, no. Co? Že bys dal třeba polívku, víš? Tak jo. No, zpáme, kde to je tady. Jsem nikdy nebyl na F1, my tady moc nejezdíme. Přes ty hranice. On tady je takový skromnej, on mi ní všechno. Zhruba půlku, co já. Běhá maraton, on si lidá váhu. Jinak jsem vám to říkal, ale vlastně to auto, co veze Ondra, tam jsem mluvil 1000 euro slevu. Samozřejmě zákazník dostal od nás. Tak jsem si taky v pohodě, že dneska byl opravdu od Poláků je kolikrát lepší nákup. Ale to mi nepřipadá jak restaurace tady. Ale je to nějaký kafe jen. Stáme se Ondry, jak to jede. Ty jak to auto bylo naleštěný, když ho přivezem, bude špinavý. Ty jo. No, tady se neparkuje, jo? A kde se parkuje? Aha, takhle se podélně parkuje. Tak bychom mohli namalovat tady nějakýma pruhama. Problém je jeden, že na hranicích, kde počítají s cizincema, někdy bývá taková těžká domluva s nima. Už jsme tady přeparkovali, jak to paní chtěla. A jdem se pojít, co mají. Píšou kuchyň do 23 hodin. Vlastně někdo má klíče od auta. Já je mám. Docela kloužil tady asfalt, ale může být to, jak je tady od dieselu trošku prochcenej. Kámo, to jsem měl tak naleštěný. A podívej, jak to vypadá. Ale jak se tě s tím jede? Ondro. Je to dost jako... Co? Těžká změna oproti tomu, jak si a osma, viď? Co? No, jak je. A ona říká, že to je lepší, než mám Mercedes. Já nevím, že mají něco chybo, tam psali. Mají restauraci. Jo, tady to psali, že to je ta strula asi, jo. 11 až 22, ale já jsem četl až 23, ty. Jsem blbej. Tam popojedem, pojď ještě. Ale to je do 22, to je stejně jedno, to už je zavřeno. Tak jedem dál. Ale jak to jede, Ondro? Ale počkej, jak... Já třeba mám rád z něj oktávku, jako, RS-kou. Jako myslím to smrtelně vážně. Už to jde super, vej. To nádherně reaguje. Ona řekla, že ani nemůže zapomenout, že je ve finále bylo lepší než ten Mercedes, že od něj jako čekala víc a že tohle u tej všem překvapilo. Takhle mi to jako naznačila. Já se s ním jede naprosto v pohodě. Hala, a ten chlap říkal, že ještě hledali, tak nemohli se na limuzínu jako vojetou. Tenkrát, když to kupovali třeba dvou lety. No, je málo. Že hrozně dlouho to hledali, říkal. Že to hledali půl roku, vlastně mi říkal. Pak se najíme. Takže my už jdeme domů, já myslím, že se nějak extra nic nestane. Děkuju vám, že jste nás sledovali. Jsem rád, že dneska se mnou jel Ondra, já vám pravděpodobně střídám Ondru i Davuta, protože chci, abyste viděli oba dva. Já mám oba kluky hrozně rád. Ivan jezdí nikdy, to je jako speciální můj host poslední dobou. A jsem i rád, že Ondra na vás začal výrazně víc ve videích mluvit. A že je jakoby zábavnější. Čemu kolikrát zábavnej byl, ale třeba mimo kameru, jo? A já prostě jsem chtěl, aby on na vás i tak mluvil prostě, tak jak mluví vždycky na nás. Takže mějte se krásně, já se s váma loučím. Dobrou noc, mějte krásný den a děkuji vám za sledování. Ahoj.